Víš, jaká je výhoda této motorky? A to je to, když si chceš udělat hezkou fotku, tak to prostě takhle vemeš. Nevyhodím ji tam, jsem slabý. Skoro. Je byl kousek. Záda v prdeli. Chtěl jsem tady zamachrovat a asi ne, no. Ty vogo, nemám sílu. Svedu to na co to svedu. Na co to svedu? Na to, že jsem měl před rokem a půl vážnou nehodu, takže na to svedu. Okay. Chtěl jsem ukázat, že ji prostě dokáže svednout na ten balík, víš co? Jakože ji takhle vemeš. Ale zvednuj. Tak takhle. Tak se na ní podívejte. Tak jo, pokračujeme. Zjistil jsem, když jsem si byl tady odskočit, že to má klakson. Jakože tuhle motorku skoro dáš potom na záda, víš jak. Sice jsem tady nezamachroval, takže prostě tak to je. Ježiš, klidně, jo, vidíš to?